Univerzita Karlova znovu otevírá historickou budovu Karolína, aby spolu s vámi prožila den celoživotního vzdělávání a festival absolventů. Přijďte 23. dubna zažít sobotu plnou atraktivního programu pro dospělé i děti. Všech 17 fakult představí své kurzy celoživotního vzdělávání, včetně programu univerzity 3. věku. Ukážeme vám kouzla a čáry s tekutým dusíkem. Studenti lékařské fakulty v Plzni si pro vás připravili screeningové vyšetření aterosklerózy. A jak vypadá svět pod mikroskopem, to uvidíte na vlastní oči. A protože tento den věnujeme našim absolventům, těší se na vás spoluzakladatelka nadace rodiny Vlčkových Katarína Vlčková, zoolog Vojtěch Kutecký a nebo meteorolog, jeden z největších odborníků na extrémy počasí, Michal Žák. A tak neváhejte a vezměte i své blízké do Karolína. Vstup máte všichni zdarma.